čus, vítám tě u dalšího videa tady z VTLS a dneska jsme tu na jedničce. A jak si můžete všimnout, mám u sebe nějaký 261 mega, hned vám řeknu proč. Napsal mi Dropsík, že bude mě koupil Paradiso, tak jsme se tak nějak domluvali, já jsem ho asi před půl rokem koupil za 150. Včera jsem ho prodal za 220, nakoupil jsem si Premko, prodloužil jsem si všechny domy, měl jsem nějakých 170 mega. Říkám, tak jdu hrát loto, ne? Říkám, lačes, víš co, vyhraju 45, ne, vyhral jsem 45, 4,5, 4,5, to bylo nevím kolik, něco přes 50 mega, říkám, OK, potom bylo 45, 22,5, to jsem vyhrál za 67,5, pak to bylo ještě jednou, jakoby za půl očky, zase jsem vyhrál 67,5, pak to bylo ještě jednou, zase jsem vyhrál 67,5 a pak jsem vyhrál 45, takže jsem měl nějakých 300 mega, koupil jsem si prostě se do nějakých 5 nebo 6 FT aut, co teď mám, prodloužil jsem ještě nějaké domy a až našetřím ještě nějakých 20M, tak budu kupovat jeden domeček, který vlastně nechte se překvapit, uvidíte, co to bude za domeček. A tady jsem chtěl koupit nějakých těch pár losů, co tu zbývá, akorát jsem nestihl, protože před půlkou bylo loto, jsem vyhrál nějaký 4,5, protože nikdo nechtěl hrát větší, jsem dokoupil 4,5 a vyhrál jsem. A jsme tedy na Warzone, takže Warzone je dost v klidu. To takový event, kdy prostě je to Fortnite, víš co, takže si to ze startu dáme, protože co mi to jako ukázalo velmi na event, a myslím si, že na začátek videa prostě vyhrát Warzone by bylo v klidu, no, takže uvidíme, jak to vůbec bude vypadat, no. Každopádně já mám furt piča problémy s tou skurvenou myší, budu si už muset někdy koupit fakt tu novou, no. Tak, potom vám když tak ukážu nějaké, potom vám když tak ukážu nějaké tady subnery na VTLS, nebo tak, protože jsem měl v plánu dneska hrát chvilku gang, dneska tak na půl hoďky. A teďko na VTLS byly, nebo budou přidány jakoby vykrádání, což by měly být hejsty jako v GTA Online. Takže na to se určitě těším, mělo by to být teď někdy přidáno. Takže uvidíme, jak to vůbec bude vypadat, každopádně já si myslím, že úplně, že to je jedna z nejlepších, nebo asi, bude to asi nejlepší věc, kterou na VTLS za posledních nevím kolik let přidali, protože prostě víš co, hejsty v sampu, nechápeš. A byl teďkom hodně zlepšený anti-cheat, už úplně na 100%, předtím byl tak na 90%. A tím pádem teďkom cheatři budou mít ještě větší problém než předtím, prostě bude to ještě víc detekovat. Samozřejmě, když tu jste ve 3 ráno a je tu prostě jeden admin, tak se na to bude psát jenom do logu, nedostanete ban, nebo dostanete, ale třeba i za 2 hoďky, víš co, ale prostě budete teď mít ještě větší problém, než jste měli předtím cheatovat na VTLS, takže bych se bydvama cheaterama vyvaroval teď cheatovat, protože to teď bude o hodně těžší. Každopádně já jsem brzo vytasil ten padák, takže jsem to musel vyslidovat, ale mám tady motorovku, mám tu devítku, mám tady sniperku, takže se sniperkou by určitě šlo něco pokutit. Potom by se ještě hodilo najít brnko, asi to potom půjdu stáhnout někam dozadu. Každopádně tady máme hned jednoho adepta. Ztratil se. Nevadí, tak adept se ztratil. Jo, zase se mi odpěla ta skurvená myš. Nevadí, chtělo by to teďkom spíš minigun na nějaké brnění. Hele, tady je zase motorovka. Tady mi teďkom soku k hovnu. Každopádně, kdybych to na chvilku kepnul k tomu srdíčku, hele, brnění, lačes, savna, ještě lepší. Ha, tam je další devítka, takže lačes. Hele, katana, to tam je asi úplně k hovnu. Takže tu brát nebudu, protože to spíš potom, to je spíš na piču, než k využitku, víš co. Takže hele, další katana, hele, tady mám nějakého hráče, tak... Byl to nějaký Sentex a hele, měl sniperku, savny, tecky, tak si to pěkně seberem, to se určitě bude hodit takové ammo, že jo, proč ne. A hele, katanu tu nechcu. A tady máme dalšího. Tak jdeme pro další ammo, lačes. Tak hele, to už vypadá trochu líp, puška, SMG, plamenomet, lačes. Hele. Tu pušku brát nepotřebuju, takže si to nechám asi takhle.
A asi už bych to začal, měl začít stahovat, protože teďkom už se ta mapa bude zmenšovat, takže teďkom bude trochu těžší. Hele, kdybych to vzal přes tu horu, tak by mi to asi nic neudělalo, ale lepší asi mít tady rozhled o tom, co se děje tady, no. Hele, tady je zase ta devítka, ta je mi ale asi pořád k hovnu. Tak, asi se budu snažit trochu přiblížit tady k té základně, protože tam se teďkom asi budou nejvíc odehrávat fighty a tak. Hele, nikoho ale nevidím, no je nás tu 8 dohromady, hele, už někoho vidím. Byl to nějaký Doberman a tam jsem viděl dalšího, takže si když tak půjdu pro toho dalšího, uvidíme, co to tam budou za skillery. Hele, lače, savny, ty se budou hodit na blízku, hlavně proti minigunu. Hele, to si vezmu. Do piče, no vzal jsem si motorovku, i když tu jsem měl vlastně předtím, co? Hele, to nějaký airdrop, ne? Lače, tak tam si pro ně asi skočím. I když to bude asi až za zónou, ne? Padají nějaké věci, nebo je to airdrop? Asi jo, ale tak to už je asi zbytečné tam chodit. Hele, brokovnice, to je mi teď k ničemu. Hele, máme tu nějakého Mickeyho, hele, tady máme nějakého týpka, tak uvidíme, hele, já si tě tady takhle. Tak pojď. Do piče. No, tak typek na mě vytasil minigun, víš co, stane se. Tak. Nevadí, jo. Koupil jsem si zlatý Mercedes, jak si můžete všimnout, koupil jsem ho za 2 mega, takže úplně lacně. Takže mám zpátky zlatý Mercedes, jak si můžete všimnout, tak lomeno Karinfo má i zlatou sprchu dvě, takže úplně prostě celkově zlatá. Takže úplně lačes, protože jsem ho včera vybidoval v aukci od Davea. A pak jsem vybudoval v aukci od Davea i tady zlatý flatbed, který, to nevím, co to je za specku, že tohle to by měla být šestka, jestli se nepletu. No, car info. Barva 6, jo. A tohle to bude nějaká 190, 196, nebo co by to mohlo být. Nevím. 194, jo, takže to je ta zlata, kterou měl kdysi AKčík, no. Takže koupil jsem tohle, potom jsem si koupil, Premier jsem mám půjčený a dostal jsem Sand King asi před 3 dnama od hráče nějak Izomandias nebo nějak Logic se jmenoval nebo něco takového. Protože jsem v minulém videu prý říkal, že bych si koupil Sand King, ale že na něho nemám loves, tak jsem ho dostal, ale tak loves teďkom už mám, ale stejně si ho nechám, protože Sand King se hodí, víš co. Takže ti děkuji za Sand King, je full foto, má dokonce i bodce. Mají neony všechno, takže lačes. To se vždycky hodí, takovýhle dáreček. Hele, na server teďka moc lidí není, protože teďka jakoby teprve končí většině lidem škola, ale tak nějací, hele, flash, ten jsem si chtěl koupit. 67, kolik chceš za ten flash? Schválně, jestli mi ho prodá. Flash jsem si právě chtěl koupit. Protože už mám klub, tak proč bych neměl i flash? Schválně, co depíše. Neprodajné. Oh, stane se, no. Hele, nějaké loto? Zatím žádné, no teďkom ti radši moc ty loterky nehrajou, protože jsem to včera měl v celku. Včera jsem měl hodně lucky den, takže teďkom jsou všichni bez peněz. Ale tak stane se, hele. Tady jsou oba dva typci AFK. Mám nějaké miny. Tak vám tady pěkně naházím. Počkej, tak. Nemůžete blízko východu z interiéru, jasně no. Piče, to je zas moc. Piče, to furt. Tak pěkně, až vylezou, tak jim to pěkně vybuchne. Oh.
Tak jsem vybuchl, já no, nevadí. Tak to bylo co ku dojeb, to jsem dojebal. Nevadí, no, tak si zavolám, co si zavolám za auto? Zavolám si třeba kluba, půjdem tam hodit další miny. Stane se, ale já bych to měl být tím pádem ještě amo, tak bych se ještě ani nemusel jít kupovat. Hele, koupím tady nějaké tyhle ty malé loterky ze srandy. A takže tak, no, i když teďkom ani nějak, jak vidím teďkom hráče, ani ty fakt ty peníze ani nemají, že by se mnou jako nějak šli, no. Tak jo, změnil jsem si zpátky jméno, mám teďkom zase jméno do Legend GTA CZ, protože to, jak jsem to měl předtím, to bylo divné, navíc to bylo prostě takový nikdo, jako měl jsem takticky, ať mě ti hráči neznají, jakoby pod jménem, ale potom prostě jsem psal lidem, prostě kteří mě znají, oni mě neznali pod jménem, tak jsem si to změnil zpátky. Hele, odbouchli jsme už to Apple, takže lačes, takže nám to nakonec vyšlo. Tak to zbyl ty. Takže tak, no. Každopádně klub mám pořád. Je to pořád stejné, hele. Značku jsem si změnil, protože jsem si koupil premko na měsíc. To se vždycky hodí takové premko, víš co. Měl jsem, teďkom jsem asi dva, tři měsíce nebo měsíc neměl premko. To je takové, to jako nepotřebuješ to k tomu hraní, ale jako když teďkom prodáváš domy a tak a budu teďkom zase nějak obchodovat, tak se to premko, jo, to jméno, tak se to premko bude hodit, no. Takže jsem si ho koupil. Navíc jsem ani nemohl jinak prodat dům. A takže tak, no, prodám foto hot ring, nemajen bot, co mu napíšu. No, i když Bčko, tak jo, to je vlastně jakoby to staré značení Ačka, no. Vím, že kdysi se ty hot ringy značily úplně jinak než teď, no. Teď už se to značí jinak, což je na píču. Kdysi se to mezi hračema říkalo úplně jinak. Že takový ten nejlepší, co se vždycky nejvíc prodával, bylo kdysi Ačko, a kdysi Bčko a teď je to Ačko, nebo tak nějak je to úplně naopak, než to bylo kdysi. Každopádně nevím, no, já to říkám, nebo já si to pamatuju hlavně to, jakoby to staré značení, to nové, co je tu tak rok, možná dva, už si moc nepamatuju. Bo teďkom ty hotringy tolik nejsou, vím, že kdysi, jak to bylo úplně, jak jsem tu hrál kdysi úplně ze startu, tak jako každý měl hotring a každý ho chtěl. Teďkom už to tak není, teď se každý spíš infernu za také pičoviny. Jo, to je vlastně ten, no, sleduje mě na YouTube, mi psal, ale nevadí, tak zasavnujeme si, proč ne, víš co. Všichni mi pořád píšou, ať abečka, všichni mi píšou, ať more furt natačím videa, zasavnu a tak, ale tak jo, já už ty sany tak nějak nehraju, ale každý to chce, víš co. Little Loop, co to je za závod, Little, jo, to je s těma energičkama, to je ta posledná sračka, to mě vůbec nebaví. Hele, tady už na mě někdo míří, má nějaký sir. Tak pojď, sire. Oh, zase se mi odpojila myš. Zas, do piče. Taso. Four shot. Jo, tady to vlastně nemůžu přeskočit, co? Vlezl sice do interiéru, ale tomu asi moc nepomohlo. Píčo, skurvené děvky, co furt utíkají, more. Dojeb, no, nevadí, tak tam je další balast, tak počkej, tam je vlastně ten Apple, co kdybych mu zase hodil nějakou minu pod auto, to by bylo vcelku lačes. Event World Warzone, no dal bych si ještě jednu Warzone, klidně, proč ne, hele, mina. Hele, mina. Mina. Počkej ještě jednu, ani nevím, kolik těch min vlastně mám. Tak, lačes, tady by měl být ještě jeden balast, doufám, že není AFK, hele, pony. Píčo, že bych si to bydnul. Proč ne, víš co? Jo, to je, hele, ono to nemá akorát bodce. To nevypadá na špatný deal. Pičo, to si děláš prdel, ne? FT pony, pičo, za 250k, jo. Tak to jo, vole, okej, okay, lačes. Takže mám další FT auto, víš co, stalo mě 250k, a proč ne? Počkej, kde já mám, kde já si to teďko můžu uložit? Market, Paradiso, ne?
Ale budeme si to muset jet uložit do SF. Jo, dobré, no. Takže si to asi půjdeme uložit do SF. Každopádně, hele, vzadu jsou dokonce i ty. Vzadu jsou dokonce i ty repraky, takže jako fotoauto za 250k. Proč ne, navíc tohle to je přímo na job, ne? Jo, jo. Ha, tak to je husté, no. Stane se, akorát to nemá boce, ale tak boce jsou takový laut víc méně k ničemu. Jako radši bych byl za burrito, burrito se neměl hodně dlouho. Ale tak, jako to už ani teďko moc lidí nedělá tyhle ty joby, ale tak proč nevíš, co stoupneš si před nemocku a tam to děláš, no. Každopádně, potom vám ještě můžu ukázat tady, co teďko bylo přidané nové jména koni. To teďko bylo změněno, tomu ukážu, když tak až v SF, protože si to musím uložit. Byly změněné jména koní podle singleplayeru. Pičo, skurvená myš, už mě to začíná jebat. Takže teďko to je úplně lačes, jsem tam jmenal nějak dig, nebo co jsem to slyšel, takže si půjdem zahrát koně, já to sice vůbec neumím a nikdy mi to nešlo, ty koni, nebo ty koniny, nebo jak se to skloňuje. Každopádně, že to být špatný asi nemusí a mi se to v celku začíná líbit, to pony, to auto. Pičo, ale to je taky dobrá cena. 205. Aha, to má brnění jenom 40%. No tak to nechci. Ale i tak, kdyby to dal, dám 500k. No tak bude za 750, tak dám 760, schválně se mi to prodá. Za 760k by to išlo, když Hot Ring Racer B, to se celku dá, no. Když já bych to sice mohl uložit do garaže, ale to je zbytečné, bych chtěl kupovat si garaž. OK, kde jsi? Lačes. Dojeď SF Vank Cars 760k. Lačes. Hele, to je kde? Víš, kde je SF Triáda? OK, tak za 800 tomu dá. Když jako, sice to má to brnění, ale 800k to je hodně v klidu, to má cenu tak třeba 1,5, no. Ty pičo, nevím kde to je, víš kde je SF? Znáš tam nějakou pozici? Dojedu tam. Bo more, to jsou takový ti radši, co teďkom začínají, ti toho moc neznají, no. Koupím něco FT do 3 mega. OK. Piče, to jsou piče. Hele, borec. Sabinka, ha, to je jméno. A ještě se tam vyjeba, to je pičis. Drogový kurýr, ok. Každopádně ta černá se k tomu pony hodí, jako kdybych tu dal třeba. Jako to taky nevypadá špatně, no. Ale ta černá je asi hezčí, to je takové prostě klasické, no. I když těm cvičům to celku pěkně zapadá, no, neříkám nic. Ale černá je prostě černá, víš co. Tak 900k, 800 jsme byli domluveni. To policejní auto nenápadný. Plus víc než 825 nedám. Už jsem tu, schválně na něho trochu zatlačíme. Už jsem tu, no vidíš, musíš na toho hráče zatlačit. Protože jinak prostě neudělá nic, víš co. Musíš na něho zatlačit tvrdě. Tak čekej. OK, tak si tě pěkně počkám. Proč ne, víš co. A kde to potom? Piče, to pak budu muset jít uložit až do Plas Pajasadas vlastně, co? Nevadí, projedeme se. Hele, teďko motorovic jsem měl předtím ten Neurofunk Never Die, to jméno, tak teďko všichni kopírou, všichni si dávají před jména DNB a more, je za chvilku čekám, když si tu někdo dá jméno Jump Up, pičo, nebo něco takového, chápeš? Jump Up, pičo. Každý, ten, kdo poslouchá more dramy, nebo hardcore, nebo něco takového, každý začíná na Jump Upech. Ale už po 3-4 měsících zjistí, že to prostě není ono, víš co. Jump Up, to je prostě hudba pro 14-15 leté děti, víš co, neuro prostě, nebo prostě nejlepší crossbred, nebo hardcore, víš co.
Topec, drogový kurýr, to je sice na druhé straně, ale to nějak stihnu, no. I když na druhou stranu škoda, že jsem prodal tu paradise, to se mi ještě mohlo hodit, pičo. Ale tak na druhou stranu zase bych nemohl koupit tam to, co budu kupovat teď, a to je teda mnohem lepší než to, co jsem měl předtím, no. Ale budu muset teďkom nějak ty loves našetřit, no. Ale to nějak půjde. Když to bych už teď nemusel riskovat, protože 40 mega se vždycky někde najde, ale zbytečně kvůli toho riskovat všechno. Nevím, no. Tady tenhle, ten jsem prodal, tady tenhle. Počkej, tady tohle, no. 220 mega. Jsem to koupil za 150, to je celku dojem, no. Jak ti hráči, oni ví, za kolik jsem to koupil, ale stejně moré to prodají prostě za takové. I když já tu mám vlastně ten Sand King, pičo. Jaj. No dobré, no. Tak já si to dám tady do garaže a potom to ještě přeparkuju, bo do Las Pasadas, teďkom se mi jezdit fakt nechce. Haha, 200k, ale 6. Tak to mi pěkně vyjde i s tím, no. Hele, garaž zakoupená, pěkně. Tak, teďkom tu. Tak, hele, uloženo. Hele, ne, já si vezmu tady rovnou ten Sand King, ať vám ho ukážu, bo s tím podním jsme teďkom měli nějak moc dlouho. Když 230 si pamatuju, jak ty garaže přidali a stály 1,2 mega, mám pocit, 1,2. Ty pičo, to byly ještě časy, no. Garáž, vole, úplně si nikdo nechápal, co to je za věc, úplně všichni, pičo, to je změna, úplně, pičo. Ha. A teď už to má každý, víš, o čem je GTA, jo. Nevím, co jsem ti udělal bezdůvodně zabíjení, tak to seš borec, klasika, no. Ale jo, fakt pěkný Sand King, neříkám nic, jako. 155 jedna barva, bodce, všechno. Prodám, pičo, no, tak teď jsem, 4 GTA, ahoj, 6. Teďko mě tu všichni zdraví, no, teďko jsem tu zase začal, pojď před branu drogový kurýr. 30 sekund mu napíšu, ať ví, že spěchám. Si pamatuju, to jsem si vzpomněl. Pičo, jak kdysi jsem kupoval dům v Templu a měl jsem ho koupit za 6,9 mega a typek se přepsal a dal mi to za $69, pičo. Ani nevím, kdo to byl, ale byl to nějaký debil. A more, si to přímo pamatuju, jak jsem mu to potom nevrátil. $69, pičo. Ha, to bylo. A potom jsem to dal ještě na web a hned to bylo v oblíbených. To byly kdysi časy tady. Templu 6,9 mega, teď 40. A tak... Ty jsi v SF? Jo. Hele, a celku pěkný hotring, jako. Tak já jsem ten biker. Oka. Vyměníš za send? Ne. Prodej. Pičo, co to je za otázku, more? Vyměníš za send? Pičo. Prodám foto bullet cheetah, mají i botce. Ha. Ha, tak co zkoušíš? Borec si myslel, že more, jsem zapomněl na... Dávejte si na tohleto bacha. Když more, jste domluvení na nějaké ceně a týpek to prostě dá more větší, víš co, tak to je prostě dojebíš co. Jsi mega shit, vidík. Lomeno sell. Z čeho borec jde nula, ovlačes. Dík, hele, mám to. Jsem rád, že jsem tě poznal do piče. Ha. Je taky. A hele, takže mám ještě hotring. Teďkom se projdeme do toho Las Pasadas, tam to uložím. Takže jsem teďkom vlastně za mega sehnal jeden gang. Já jedu lovo. Jsem teďkom za mega sehnal polofoto Hotring B a foto pony na job, takže lačes. To je video na YouTube, mě včelkem zabíjejí. Haha, tomu napíšu. Zrovna natáčím, hele. Ty pičo, ale specká pěkná, 205, no. Tohle to je přímo pěkný Hotring. Přímo takový má Ondra. Mě pozdrav, zdravím Gardixe. Přímo takový má Ondra, akorát full foto a bílý. Pěkné auta. Ale mám tady toho ponyho, jo, mám. Mám RT. Foto? Pičo. Také spamí na mě.
Ne, asi. Foto, video, to chceš. Já si vypnu ten chat, bo mě tu furt někdo spamuje. Stejně by mě zajímalo, jako tohle to budou, jak, nebo zajímalo, odkud oni čerpali ty, tady ty, na, ty nálepky. Bo to Kakagawa, to je more, logicky pičo, more, Kawasaki, víš co? Hej, to je nějaká značka, mám pocit. A jinak, do piče, no, propadni se texturou, čest. A co to ještě, head, to něco znamená, bobo, to mi něco říká, i když zip. Bude asi zara nebo něco takového. No. Číslo 36, no. Počkej, lomeno, to jde, to jde změnit, ne, lomeno číslo 1 třeba. Ne, ale vím, že ono to u těch LSP došlo změnit, bo na LSP se teďkom, vlastně před rokem přidali nějaké čísla a ty čísla šly změnit, no. Každopádně LSP teďkom se moc nevyplací kupovat, protože ta cena je strašně nestabilní. Takže LSP bych teda moc nekupoval, no. Takže tak, no, teďkom Elkwebrows teďkom skupuje nějaký luky, nebo co, já jsem tu koupil dva domy, koupil jsem je za 18 mega, prodal za 40. A ty peníze jsem sice prohrál, ale hned potom se mi to hned zúročilo teďko včera, no. Pičo, včera ten win streak, to jsem nezachápal, to kdybych natačel, tak bych měl normálně 10 milionů slednutí za takové štěstí, co jsem včera měl, pičo. To bylo husté, no. Takže tak, no, takové štěstí, pičo. Hele, to radši tady přejdu zpátky, protože to by ještě vyhořilo to auto. Teď to je husté tady ty hory, píč, tady takhle prostě uprostřed nějakého kanonu, víš co, tady prostě vesnice, boom, plesk. Ha, ale dneska je pěkný profit, dneska za mega, takhle tak, takové otočky za mega, no. Lačes, tak, zavolám pony. Jo, tady mám hotring, pony, lačes. Takže kdyby někdo zase prodával nějaké fotoauto za 250, tak dejte vědět. Nebo more, polofoto hotring za 800, víš co, ha. Takové ceny, nechápu. No jo, no, prostě vytvělo se, když to je 130 račů, no. Hele, bullet za 7, to se dá, no. Hele, nějaké loto. Je moc málo hráčů. Nebo moc losu. Počkáme, jestli někdo nepůjde loto ještě nakonec. GTA, ano. Tak, respawn. A projdeme se ještě do sofy. Ha, borec sejt proti mě 1v1, však máš 13 mega. Nebo 1,3. Jo, on chce more, on chce savny. Aha, já myslel o to. Ha, jsem myslel, že chce more. Oh. Já jsem myslel, že chce jít se mnou, pičo, v lotu do 1v1. No, nevadí. Respawn. Počkáme tu minutku, jestli někdo půjde. Mě schválně zajímalo, jestli, pičo, jsou tu nějací hráči, kteří by si teď zahrali. Chtělo by to nějaké loto nakonec vydat, co? Hm? Já už proti GTA vyhrál tolikrát. Ha, to jo, vole. 30 sekund, No, ale tak dokoupím těch 70 losů, to už. Hm. 70 ze 100, proč nejvíš co nakonec, prostě. Těch 36, to je moc velký risk pro zbytečných 9 mega, víš co? To riskovat nebudu. Tak, hele. Rafu. Pěkné domečky to jsou, já jsem kupoval tady ten vpravo. Lačes, takže plus 2 mega, takže jsme to všechno vrátili, to co jsem teď vyhrál. Hele, ještě jsem vyhrál 90 a ještě 90. Oh, lačes, takže jsem vyhrál vlastně všechno, co jsem tam měl koupené, takže easy. Hele, Warzone, tak dáme nakonec ještě jeden Warzone, víš co? Ha! Warzone je topec. Nejlepší event, pič. I když ještě proteknu prezident, když jste prezident, tak je super, nebo more, Kociánek, Race a tyhle ty věci, víš co?
Když to takové eventy jako byly kdysi, už to nejsou. GTA má dnes zase loto den. Ty pičo, ten jméno more, jakási smažka. Ha, tak to je vole. Jakási smažka. Si smažka. Tak, co to tady máme za akci? Na Facebooku. Napíču, že more, je to moc dlouhé to načítání těch hráčů, když chápu, že většina hráčů třeba něco dělá a musí něco dodělat, než se připojí na event, to zase dává smysl, no. Hele, tady, tak, pojďme. Dokoupím, víš co, ať to dokoupené. Jak teda škoda, že nikdo nejde ty velké, no to bych si celku i zahral. Vykupuju všechny kokain, co máte doma nebo co máte v inventáři. Kolik máš peněz, jestli že to chci vykupovat? O, 85 mega, to se dá. Mám nějaký kokain? Lomeno i kokain. Jogere, kolik dáš za 77G kokainu? Ani nevím, kolik to má cenu. 77G, to by cenu tak 10K, ne? Ha. Ani to nebez tak. 20, 30 možná. Tobě dost. Ha. Hele, já teďka bych mohl zkusit tu stejnou taktiku, co byl předtím. Akorát si musím dávat do toho Mikio. Protože to je v celku... Předtím mě zabil v celku zmrcky. Já jsem ho tam hantil. Brz vyběhl a s miniganem plesk. Ale teď se to budu snažit proletět úplně až tady k těm horám, protože tady většinou moc lidí nechodí a můžete si tu pěkně nafarmit nějaké zbraně. Už dopadně víc než zbraně by se mi začátku hodilo brnko, protože jen tak běhat z HP to je na piču. Tím, že to je hodně snajperek, tak je nejlepší mi vždycky ze startu brnění, no. Protože brnění rovná se prostě dvakrát víc životu, víš co. Hele, je tady něco, je tady něco. Tak, hele, já tu nic nevidím, ale hele, vidím hasičák, nebo něco takového, co to tam bylo. Hele, tady je brnění, ale čas. Daukce foto Infernus za 7,5, ale Infernus by si celkově bydlnul. Čest, monče. To piče, ona má. Hele. Má na srsi pičo. Ty máš sice... snajperku. Ale pičo, no už by měl začít utíkat. Teď jsem se dojebal. Ale česta už mě nedohoní. Takže si to tady trochu oběhnu a budu muset najít nějaké APčka, no. Jak jsem říkal, teď kdybych neměl to brnko, tak jsem mrtvý, no. Ale mám M4, teďkom by se mi spíš hodilo, abych nikoho nenašel. Hele, brokovnice, super, volíte GTAčka, jo, já jsem vlastně ve volbách, co? Tak dám jméno, ano, že jsem volil jsem sebe. Hele. HPčka. Když tady se bude za chvilku zmenšovat zóna, to bych si měl... Rychle zpátky. O, oh, jsem tu ulačes. Jak mimo oblast, pičo. Jo, vlastně ono se to zase zmenšilo, ta zóna. Hele, já si, pičo, skurvená myš, hele, já si to tady zase oběhnu. Počkám, než se tady ti borci mezi sebou vystřílí. Pičo, to bych si celku vybydnul, ono to má i bot, ale jsem na eventu, no. 7,5, to je v klidu cena. Čo to je taky napad, spawn SMG a vedle toho mikro SMG. Když by je lepší si asi vzít tohleto, protože na dálku tu mám M4 a na blízku je lepší tohle. Hele, tady je s pasem brokovnice, ta se hodí. Když si vezmu, no já mám ty mikra, ty jsou lepší. A 130 nabojů bude stačit, to se vyplatí. Hele. Chtělo by to snajperku, hele, teď jsem mu tam viděl, vlačes. Hele, 6, 7 hráčů nás tu je, 7.
Pičo, skurvená myš. Aha, to je puška. No jasné, to je zbytečné se tady takhle lutit. No jasně, tak teď jsem to posral. No jasně, no tak teď jsem to dojebal, pičo, to jsem přímo věděl, že tam nemám losit, no. Dobré, tak děkuji za sledování, do dalšího videa, smějte, zatím, zdar.